Pavle! Pavraj! Běž! Hraj, hraj, neleží! Dobře, dobře. Pomožte mu, Maco! Ježišmarja! Nej možné! Jdeš tam proky! Bugi! To není možné, vole. Poší. Pojď tady. Vidí, to byly fauly tady. Pojď, pojď, pojď. Pojď, Honzi. Výborně. Dobrá práce. Proti, Kupo. Pojďte ven! Bugi! Sám, Honzo, sám! Maculka, pojď! Tome, pojď to hodit, co badina! Leží, leží, Petře, klid! Pojďte, hodte, hodte! Čau.
Sám, Dane! Vyjeď, Dane! Vyjeď! Sám, sám! To je desát, po desáté, co uděláš to tak, vole? To je možné, vole. Po desáté to, vole, kopne do píče.